Já jsem právě koukal, tak jenom za to zjelo. Tohle jsem zdal na lze. A jak jsem tam to dělal takový to, říkal tý zvěci. Mě to zvláštím, co to nebude. Tak já říkám, ty vole, on jí fakt vypadaný, jako mohínka prostě, že od toho bude vypadaný. To bylo větší, ne? Ne. Tohle. Tak mohínka, no. Já jsem viděl, že to říkám. Tak to bylo. Tak to bylo. On to je vypí to na to, ale to je jako to. Máme nějaký dlouho barvící album. Vychádili jsme se, hej, to já.